si jednu roušku. A pro koho? Pro holčičku nebo pro kluka? Pro holčičku roušku. Tady máte. Tady máte, koukám. Tak. Vyjměte z toho tvojí. No je, takhle tě. Byli tak jako poklidní, že? Teď tě takhle uděj. Pojďme tady. Improvizovaný křestní pramen, takzvaný. To je hrozný, to je nazvání. Ještě tady, že to bude jinak. Plná princezna. Viděli jste ji venku? Tak, pomodlíme se na Bohu. Všemohoucí věčný Bože, poslal si na svět vlastního syna, aby zničil moc ducha zla, aby vedl nás cestou tvého podivuhodného světa. Skrze něho tě prosíme, vysvoboď také tyhle děti z věky, která od počátku tíží lidské pokoly. Ať jsou chrámy tvé slávy a Duch Svatý ať v nich bydlí na věky věků. Amen. Amen. Olejem. Olejem svatým. Olejem daté mého. Tak děti, vaší silou ať je ať je Kristus, náš Pán a Spasitel. Amen. Mojí silou ať je Kristus, náš Pán a Spasitel. Jak jsem říkal, jsem to jistě nevěděl, to síla. Zde je skrytá síla člověka biblicky. A tou silou teď se jí má vstát Kristus. To je nakonec jediná síla ve světě, která je dobrá a je k něčemu. Jo? Tak. Moji milí, křestní voda, která je tady připravená, je už požehnaná. Požehnali jsme ji o velikonoční vigílii na Bílou sobotu a tak tedy jenom velice krátce. Křtem dává Bůh věřící účast na svém božském životě. Prozve všichni s důvěrou, aby dal také těmto dětem život z vody a z Ducha Svatého. Nebeský Otče, ty nám otvíráš pramen nového života a přijímáš nás za své syny. Ty ve svém synu Ježíši Kristu sjednocuješ všechny, kdo jsou pokřtěni vodou a Duchem Svatým. Ty vléváš do našeho srdce svou lásku, Svatého Ducha a dáváš svou svobodu a mír. Ty posíláš křesťany, aby všem lidem radostně hlásali evangelium. Také tvoji služebníci, tedy ty dva, ať se Bože narodí z ducha a z této požehnané vody. Vždyť církev za ně ručí s tou vírou a ty je křtem voláš k životu věčnému. Milí rodiče a kmotrové, a vlastně nakonec my všichni, je třeba, abychom se zřekli zlého a vyznali naši víru. A tak se vás ptám, týkáte se ducha zla? Ano. I všeho, co působí? Ano. I všeho, čím se pyšní? Ano. Věříte v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Ano. Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se narodil z Marie Panny a byl ukřižován a pohřben, stál z mrtvých a sedí po pravici Otcovi? Ano. Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Ano. Tak věříme, tak věří církev. A tuto víru vyznáváme a ona je naší slávou Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen.
vyznali všichni naší víru společnou, tak se vás ptám naposledy, rodiče, chcete, aby v této víře byly tyto vaše děti pokřtěny? Ano. To přijde. Teď to bude. Tak Kristián už je připravený. Dobře, jak to bude? Jak máte pořadí? Dobře. Tak já prosím také tyhle tudy. Tady nemá nějaký motříček, tak pak mocete hlavu. Jeden motříček. Tak. Kristiáne. To bude legrace. Podívej se, budeme polejvat vodou. Musíte hlavou na to. Já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Tak chcete hlavičku. Dobrý. Tak. A teď Kristýnku, že? Dáme listo papání, to je dobře. Je to tak Kristýnka, že? Kristýnko. Já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tomu patří život. Tak vidíte, to jsou odporné děti. Tak. Vidíte to? To je to nejdůležitější teď se stalo, prosím vás. To je radost. Tak, teď ještě pomazání křižem na hlavě. Všemohoucí Bůh vás vysvobodil z hříchu, dal vám život z vody a Ducha Svatého. Přijal vás do společenství svého lidu a jako pomazal svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, na kněze, proroka, krále, označuje posvátným olejem i vás. Neboť patříte Kristu na věky. Tak, já si tady vezmu další olej křižmu, posvěcení teď, velikonoční, před Velikonocemi v katedrále panem biskupem. Pomažu ručky na hlavě tímto olejem, symbol daru Ducha Svatého i naše prince. Ty děti se mají a ještě jim všichni tleskají. To je vzájem, jak si to užívají dětičky. Tak, moji milí, teď ještě obléknutí bílého roucha. Tak, milé děti, roušky máte jedna. Kristýnka, dejte ji Kristýnce, a to je tvoje, Kristiáne, máš to jako já. Obléknutí bílého roucha. Mám napsáno tam to důležité sen, dítě Boží. Přesně tak, to se stává na to. Bůh vás oblékl v Krista a učinil z vás nového člověka. Bílé roucho, ať je znamením této důstojnosti a rodiče a přátelé, ať vás povzbuzují svědectvím slova i života, abyste tuto důstojnost uchovali neporušenou na věky. Amen. Tak, kmotři. Teď úkol pro kmotry. Rozsvítit svíci a vyotázkáhu. Museli si poradit, ale skotr se musí poradit, jak rozsvítit svíci od paškála. No? Musí se osvědčit. Světlo Kristovo, rodiče a kmotrovi,
Církev od vás s důvěrou očekává, že budete světlo Kristovo v těchto dětech opatrovat. Kéž tyto děti vždycky chodí ve světle Kristovi. Kéž žijí z víry až do konce. Až Kristus přijde, kéž mu vyjdou vstříc a se všemi svatými vejdou do jeho věčného království. Vy, kdo jste Krista pokřtěni, Krista jste oblékli. Aleluja, aleluja. Ještě tady máme Kristián. Ať máte taky připomínku, že vaše děti a Kristýnka kdy a kde byly pokřtěni, moc dobře víte, je důležité mít doma potvrzení o křtu anebo křestní list, tak jim ho schovejte, a tak je mají kníže, ano, ať to pěkně všechno vědí a vyprosíme si Boží požehnání a pomodlíme modlitbu, kterou nás Pán Ježíš naučil. Otče náš, Jsi na nebesi, posvětit jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš dennější dej nám dnes, odpusť nám naše viny, jako se odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, nebav nás od zlého. Požehnání Pána Boha Všemohoucího, ať se stoupí na vás a zůstává s vámi. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Jděte ve jménu Páně. Aleluja. Aleluja. Je skončeno, děti jsou pokřtěny v Krista, teď už to je taky hodně, jsme si o tom říkali, na vás, rodičové, vás, motrové a všichni, kteří budete tyto drobečky životem doprovázet. S Pánem Bohem svíčky můžete zasnout, taky mě schovejte ty. Ano, já jsem tu jednou měl napíce z kalicha. Dobře, takže s Pánem Bohem a požehnaný. Pane,